Ahoj, já jsem Stavitel a vítám vás u, mého da u dalšího vánočního dne. A dneska tady máme teda další den. Jak už můžete vidět, zdáme první den, zdáme bohužel druhý den. A teďka jdeme na den třetí. Tak jo, takže zde ho máme. A já vám ukážu ještě tady, jak to vypadá. Tady máte ten návod na to. Tak snad to vidíte, zatím netuším jako kdyby co by to mělo být, ale tak jdeme si to postavit. Takže máme to postavené, dostanete k tomu jednu náhradní třešni, takže to je velice dobré a tady to máme. A já bych dostil vědět jako co to je, k čemu to je, já třeba nemám vůbec tušení, jako kdyby co to je. <těšení> Těšil jsem se na, nějaký, na nějakou už tu menší stavbu a jakože já mám jediný problém tady, jakože co to je, jakože vidím, že tady je ten věnec, že je tam její třešeň a takže Vánoce samozřejmě, ale jako co to má být, jako může se tady už něco připojovat, takže nejspíš si ty příslušenci budou k sobě nějak moc uh, připojit, což bude zajímavé ještě, uvidíme, nevíme, ale uh, vzhledem k tomu, že nevím, co to je, jako jinak to asi vypadá v pohodě, jako nějak ty, jako nevím, nevím, no tady tenhle, ten tahle ta by si zasloužila takových 6 e, z 10. Jakože takový, takový nic moc, no. Takový jakože, máte tam ten, tenhle ten dílek hezký, takže to je super, dostanete dvakrát tu třešní. A takže dílky jsou tady v pohodě, ale jinak celá ta stavba nedává úplně jako tak mě teda moc smysl. Takže tak asi. Takže toto je úplně všecko. Uh, napište mi prosím dolů do komentářů, jestli vy víte, co je ta stavba zač, protože já si vůbec nejsem jistý, co to je. A pak mi to můžeme, můžete mi to osvětlit, no. Uh, no, tak já se nás budu těšit do dalšího dnu. Tak na skládanou.